Ahoj, zde je Vidlák. Vítám vás na internetu a na YouTube a v tomto videu bych vám představil jeden ze svých vynálezů nebo nápadů, což je Vidlákova zásuvka VZ001. A na jedné straně bych vám ji rád ukázal, ale na druhé straně se trošku bojím, že vyskočí různý tajtrlíci a začnou vykřikovat: Vidláku, tohle to je nebezpečná věc, to není Vidláková zásuvka, to je Vidláková zabijácká zásuvka. A tak z tohoto důvodu dneska budu hodně upozorňovat na bezpečnost. Takže jednak jsem si vzal tuhletu červenou zmijovku, kterou mám pouze výjimečně, a používám ji v případě, že by něco mohlo být nebezpečné. Neříkám, že je to nebezpečné, pouze upozorňuji na to, že by to mohlo být pro někoho nebezpečné. A to zejména pro toho, kdo neví, co přesně dělá. Takže toto video rozhodně není určené pro děti. A z toho důvodu také nebudu používat žábu, abych neodváděl vaši pozornost. Takže žábu dnes potřebovat nebudeme. Tak konec legrace a teď se na ní jdeme podívat. Toto je Vidláková zásuvka. Ovšem celé její jméno je Vidláková laboratorní bezpečnostní zásuvka. Tuto zásuvku používám pouze v laboratoři. Poznáte to podle toho, že v laboratoři nosím tento oranžový plášť. A je to zásuvka bezpečnostní, která chrání jednak laboratoř a jednak laboranta před zkratem. Představte si, že vy byste do té zásuvky, do normální zásuvky, zapojili nějaký porouchaný přístroj, ono by to způsobilo zkrat a mohlo by se stát, že laborant se lekne, ucukne, vyskočí, do něčeho se praští, a také by se mohlo stát, že vám to vyrazí zásuvky, teda pojistky, jističe v laboratoři, a vy jste ve tmě a musíte to opravovat. A z tohoto důvodu já jsem si zkonstruoval tuto bezpečnostní zásuvku, která je zkratu vzdorná. To, co teď uvidíte, nikdy nedělejte u normální zásuvky. Raději to nedělejte nikdy. Ale já vám tedy chci ukázat a dokázat zkratu vzdornou sílu této Vidlákovy zásuvky. Takže toto je zkrat, je to řebík. A já teď ten zkrat umístím do zásuvky. Je tam. A vidíte, nic se neděje. A vy si teď řeknete: Vidláku, ty si z nás děláš srandu, tam není elektrika. Je tam elektrika. Tady se můžeme podívat. Fáze vlevo. Bliká to tam. A vezmu si tady lampičku, zapojím lampičku a uvidíte, že lampička mě za chvíli osvětlí. Vidíte to? Já ji tam zapojuju a ona na mě bliká. Takže tato zásuvka je plně funkční, je pod proudem. A teď vám tedy prozradím, k čemu jsem ji zkonstruoval a jak funguje. Takže tuto zásuvku jsem zkonstruoval proto, já vás nebudu provokovat, abych byl chráněn před zkratem. Občas tady zkouším něco, zapojuji něco a nejsem si jistý, jestli to zapojím dobře. A tak se trošku obávám to přímo strčit do zásuvky, co se stane. Takže například teďko tady zapojuju motor z pračky. Je to univerzální sériový motor z pračky a já jsem to jako precizně prozkoumal, všechny ty dráty prozvonil, který kam vede. Zapojil jsem to podle nejlepšího svého vědomí. A teďko zbývá jediná věc, zbývá ten motor zapojit do elektriky. Ale mohlo by se stát, že já to mám zapojený špatně a když to tam strčím, ono to způsobí zkrát, já se leknu a navíc mi tady vypadne elektrika. A ten zážitek mohl by být ten zážitek, tak říkají, frustrující nebo stresující. A z tohoto důvodu já jsem tedy udělal takovouhle blbou vzornou zásuvku, do které můžete teda zapojit cokoliv, včetně zkratu, a ono se nic nestane. A teď vám tedy prozradím, v čem spočívá ta zásuvka. Ta zásuvka spočívá v tom, že tyto dvě zásuvky jsou zapojené do série.
Normální zásuvka je má zapojené paralelně. Já vám to ukážu. Toto je normální zásuvka a tady je třeba ta horní zásuvka, tady je ta spodní a ono je to zapojení paralelně. To znamená, ta fáze i ten nulový vodič jde na obě ty dvě dírky. Takže pokud vy byste sem teďko zapojili takovýhle zkrat, tak samozřejmě ono to všechno vyhodí. Ale vidláková zásuvka je zapojená sériově. To znamená, tady jde fáze, jde to do jedné zásuvky a pak to jde jako v sérii do té druhé. To znamená, když já zapojím sem zkrat, tak se vůbec nic nestane a ani nešahám na fázi. A teprve, když já zapojím tu druhou zásuvku, tak se uzavře proud a začne to fungovat. A vy si teď říkáte, vidláku, proč to teda je, a já vám tady ukážu praktické použití. Takže já tady mám ten motor na stole. Asi vám ho ukážu na stole opravdu. Jak to udělat? Jo. Takže já tady mám ten motor na stole a mám ho sice zapojený podle nejlepšího vědomí, ale je možné, že jsem udělal chybu. Takže já vezmu motor a zapojím ho do zásuvky, a to sice do spodní zásuvky. A do horní zásuvky já zapojím nějakou odporovou zátěž. Mohl bych tam zapojit prakticky cokoliv, třeba žehličku nebo něco takového. A já tam zapojím do horní zásuvky já zapojuju vždycky nějakou odporovou zátěž. Takže buď to žehličku, ale žehlička má jednu nevýhodu, že ona se za chvíli zahřeje a vypne se. Nebo tam můžu zapojit takový ten radiátor elektrický, přímotop, ale ten zase, on se za chvíli zahřeje a vypne se. A nebo mohu použít tohle, tohle má asi 600 W, je to takový koupelnový topidlo. A já tedy vlastně to topidlo zapnu do série s tím zkoušeným spotřebičem a i kdyby ten spotřebič byl ve zkratu, tak se nic nestane. Takže já tam teďko píchnu to topidlo a motor by se měl rozeběhnout, protože proud prochází topidlem, ono možná trošku hřeje a potom to jde do motoru a ten se točí. Takže já vás dopřeju vám ten pohled. On je tady trošku nepořádek, protože zároveň dělám včelařské věci a zároveň dělám elektrické věci. Takže snad to tady uvidíte. Tady je motor. Tady je zásuvka. A já budu postupovat vědecky. Já budu postupovat, že nejprve tam zapojím tu odporovou zátěž, ten předřadný odpor, a teprve teďko zapojím ten motor. Takže se dívejte. A motor se roztočil. Tak, viděli jste to, a kdyby ten motor byl špatně zapojený, byl by tam nějaký zkrat, tak co by se stalo? Nestalo by se vůbec nic. Tak, radši to všechno vypnu. Takže ještě vypnu úplně všechnu elektriku. Takže jsem vám chtěl ukázat tuhletu vidlákovou zásuvku. Uznávám, že je to, nebo může to být zařízení pro někoho poněkud kontroverzní, ale já ji používám a v případě, že si nejsem jist, tak tam prostě zapojím nějaký jakoby předřadný spotřebič. Je to spotřebič odporový. Vždycky tam zapojuju žehličku nebo nějaký topidlo nebo žárovku. No a potom semhle zapojím jaksi to, co zkoumám, a třeba se koukám i na tu žárovku, když ona se rozsvítí, tak to znamená, že tady mám zkrat, a vždycky záleží na tom výkonu těch jednotlivých spotřebičů. Vždycky platí tedy, že výkon tohodle nahoře by měl být mnohokrát větší než výkon tohodle dole, aby to hezky fungovalo a aby to zároveň chránilo tady ty dvě dírky před zkratem. Tak to byla vidláková laboratorní bezpečnostní zásuvka.
A doufám tedy, že to vydýcháte ve zdraví. Tato zásuvka je určena tedy laborantům a lidem, kteří vědí, co přesně dělají. Pokud nevíte, co děláte, tak to radši nedělejte, protože některé věci mohou být nebezpečné. A když tady mám ten motor, který mi tedy už funguje, tak bychom si příště mohli ukázat třeba zapojení univerzálního sériového motoru. Tak mějte se hezky, užívejte si života, bezpečnému kutění a bádání zdar a ahoj. A zásuvku už dnes potřebovat nebudeme, tak si ji tady položíme. Ahoj.